Dobrý den, v tomhle videu vám ukážu nejmenšího zástupce naší řady messengerů do města. Je to taška, kterou velmi vítají pánové, kteří potřebují zkrátka mít někde uložené svoje pánské propriety, peněženku, klíče, brýle, v některém případě ještě cigarety, případně iquos a tak dále. To znamená, tato taška se jmenuje Micro Messenger. Je to vlastně něco, co nahrazuje e, svým účelem zkrátka pánskou kabelku a přesně rozměrem, vidíte, že to mám v ruce, je to přesně vlastně taková obdoba pánských etují. V 80. letech se to nosilo u ruky, v 90. se nosily, se nosili ledvinky, teď se nosí takovéto pánské, e, pánské kabelky v úvozovkách. Takže mikromessenger, který je veliký, Takový drobný, ale je vlastně 16 cm široký a nějakých 20 cm vysoký. Světlá, světlé, světlá šířka, světlá výška. Tak do toho mikromessengeru se samozřejmě vejde jen pár věcí na to je dělán. Je tady jedna kapsička, tady ukážu. Ta kapsička je většinou na telefon nebo na nějakou peněženku, jak to kdo chce nosit. Zvenku je taky jedna kapsička, tady krásně vidět. To znamená, kdo chce, tak může si ty své věci dát dovnitř nebo ven. A zkrátka to je to, co ten mikro messenger má dělat. Co je na tom zajímavé je to, že každá z těchto těch tašek je u nás v rašnářství tlustý a spol dělaná na zakázku. A tady vidíte barevnou kombinaci, která je velmi neobvyklá a rozhodně to není kombinace, která je v každém, v každém obchodě někde k dispozici. U nás se dělají unikátní věci a Dají se udělat vlastně díky kombinaci materiálů, které na ty výrobky používáme. Toto všechno je hovězí useň, třísločiněná z, italského Ponta Egola. Když vidíte to krásné zrno, tak to je opravdu materiál špičkový. A co je na tom ještě zajímavého, že vlastně se dají tyhle ty klasické barvy, to znamená černá, tmavomodrá, hnědá, světle hnědá, a tak podobně, kombinovat s různými akcenty. To znamená, jsou k dispozici potom barvy, které dokážeme opravdu na ty jednotlivé detaily takovýmhle způsobem e, prostě aplikovat a vytvořit něco, co zkrátka vám bude vyhovovat a bude, budete mít něco, co ostatní jaksi nemají. E, někdo chce úplně uniformní e, klasickou barvu v barvě, to znamená úplně jednobarevnou. Někdo ale chce, kon, e, někdo chce extravagantní kombinaci, takže my jsme schopni tyhle ty všechny přání splnit. Tady zrovna pán chtěl Opravdu něco takového, co by nebylo úplně křiklavé, ale co by bylo svěží, zajímavé. Takže e, přání je nám rozkazem. Ten, e, ten mikromessenger se dodává s takzvaným e, látkovým popruhem. To je velmi velmi pěkný, e, v tomto případě si myslím, nějaký bavlněný polyesterový popruh. A e, ještě samozřejmě k tomu je e, takovýhle nárameník. Tak který se může takovým způsobem zase oživit. Tak, ukážu vám tu tašku takhle ještě, abyste ji viděli. Z velikosti, takhle si ji vezmu na sebe, abyste si dokázali představit, jak to vypadá na mužským. Já teda úplně takovýhle tašky nenosím, ale chápu, že je to velmi praktická věc a i na velkým chlapovi to vypadá teda potom takhle. E, dá se to samozřejmě udělat, takže ji buď nosíte takhle crossbody, anebo zkrátka přes rameno, jak je to komu příjemné. Tak, na www.bražnáctví-tlustý.cz, na našich webových stránkách, si tuhle tašku v různých kombinacích můžete navolit podle svého. Pokud byste si přesto ještě přes tohleto video nebyli jistí, tak rádi pro vás uděláme jednak u jedné videohovor, běžte prosím vás do sekce kontakty a tam jsou telefonní čísla na naše obchodníky a s nimi si ten videohovor přes WhatsApp, Messenger nebo FaceTime bez problémů domluvíte a velmi rádi vám poradíme i se stylem. Vezmeme k tomu hovoru naši designérku a pokud máte chuť koupit nějaký hezký dárek, například k Vánocům, tak se nemusíte ničeho bát. I takhle na dálku se dá velmi hezky poradit a tu zakázku dobře zkonzultovat. Mějte se hezky a nasledanou.